Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u našeho 10. mozartovského putování. Dnes se nacházíme na zámku Sychrov a povíme si zde něco o Mozartově rodině. Nejdřív ale poprosím pana kastelána a zároveň ředitele územní památkové správy Sychrov, pana doktora Miloše Kadlece, aby nám něco o zámku řekl. Vážení posluchači, srdečně vás vítám na zámku Sychrov, zámku, který je spjatý s francouzskou královskou rodinou princů královské krve Rohany. Rohanové vtiskli Sychrovskému zámku novogotickou podobu a ač to byli Francouzi, svěřili interiérovou výzdobu Sychrovského zámku výhradně českým řemeslníkům. Sychrov je také spjatý s nádherným anglickým parkem a jeho interiéry dekoruje největší sbírka francouzského portrétního malířství ve střední Evropě, takzvaná Rohanská portrétní galerie. Pro kulturní povědomí našeho národa má Sychrov ale jeden obrovský význam. A ten spočívá v tom, že Sychrov je spojen s častými pobyty génia české hudby Antonína Dvořáka, který velice často a rád přijížděl na Sychrovský zámek a tady na Sychrově nejenom odpočíval u svého přítele, patronátního komisaře Aloise Goebla, ale také i tady komponoval. Právě Sychrovský park a nádherná atmosféra lidových poutí a veselic v okolí ho inspirovala k řadě jeho děl. Takže tady na Sychrově například vznikla část jeho opery Dimitri, houslový koncert a mol opus 53 a drobné duchovní skladby, například Ave Maria, Ave Maristella, O Sanctissima a nebo hymnus k nejsvětější trojici. A právě tyto skladby měly světovou premiéru právě v kapli Sychrovského zámku a Antonín Dvořák rozehrával manuál zdejších varhan od varhanáře Predigra. Již mnohokrát jsme si řekli, že se Wolfgang Amadeus Mozart narodil 27. ledna v Salzburgu. Podle Ludwiga von Kechla, který sestavil v roce 1862 první Mozartův katalog, napsal 626 skladeb a z toho například 22 oper, 41 symfonií, 27 klavírních koncertů nebo 19 klavírních sonát. Mozartův otec, Johann Georg Leopold Mozart, se v roce 1747 oženil s Annou Marií Bertel a celkem se jim narodilo 7 dětí. Přežili ale jen 2, Wolfgang a jeho starší sestra Marie Anna. Mozartova matka se narodila ve městě svatý Gilgen u jezera Wolfgangsee, kde je také Mozartův dům. Název Wolfgangsee však jezero nedostalo podle Mozarta, jak se zdá logické a většina lidí si to i myslí. Ale stejně jako sousední městečko svatý Wolfgang, dostalo jezero název podle biskupa, žijícího v 10. století mezi horami Falkenstein a Schaffberg svatého Wolfganga. Mozartův otec, který se narodil v Augsburgu, ale trvalo se usadil v Salzburgu v roce 1737, podnikal s Wolfgangem i jeho sestrou nespočet cest po Evropě. První třítýdenní vedla do Mnichova v roce 1762, kdy bylo Mozartovi 5 let. Na druhém turné o rok později však již strávili na cestách celé 3 roky a od 8 let žil Mozart 15 měsíců v Anglii. Leopold chtěl Wolfganga ukázat všem významným šlechticům v Evropě, protože ti ho za jeho výkony obměňovali. Leopold Mozart zemřel v roce 1787 a Mozartova matka o 9 let dříve v roce 1778. Wolfgang celý život toužil získat důstojné místo odpovídající jeho talentu. Nikdy se mu to však nepodařilo, usiloval o to v Paříži, Mannheimu, Miláně, Vídni nebo opakovaně v rodném Salzburgu. V roce 1782, 4. srpna, se oženil s Konstanz Weberovou a postupně se jim narodilo 6 dětí. Dospělosti se dožili jen 2 synové, Karl Thomas Mozart a Franz Xaver Wolfgang Mozart. Karl byl nadaný pianista, studoval i hudbu, ale nakonec se prosadil jako finanční rakouský úředník v Miláně, kde také v roce 1859 zemřel. Jeho bratr Franz Xaver, narozený krátce před otcovou smrtí v roce 1791, se ale hudbě věnoval celý život. Komponoval, vedl sbory a stal se kapelmajsterem Mozarta v Salzburgu. Skonal v roce 1844 v Karlových Varech, kde je také pohřbený.
Oba synové nebyli ženatí a nezanechali po sobě žádné potomky. Pro úplnost dodejme, že Mozartova sestra Marie Anna, narozená v roce 1751, cestovala společně se svým bratrem Wolfgangem a byla dle jeho vyjádření vynikající hráčka na čembalo a klavír a také napsala několik kompozic. Ve svých 18 letech ale zůstala v Salzburgu a později se provdala na nedaleké panství. Narodili se jí 3 děti a po smrti manžela v roce 1801 začala vyučovat hru na klavír. Anna Marie Mozartová zemřela v 78 letech roku 1829. Vážení a milí diváci, v 10 dílech jsme si řekli spousty zajímavostí z Mozartova života. Uvědomme si však, že pro interpretaci hudby nejsou jakkoliv významné. Mozart sám řekl, že hudba nejsou tóny, ale ticho, které se mezi tóny nalézá. A když se do toho ticha ponoříme, rozplyne se naše osobnost a hudba, kterou vytvořil, se sama oživí.